Jak bylo řečeno, moje jméno je Barbara Urbanová, pracuji jako koordinátorka Klimatické koalice, což je platforma 12 neziskových ekologických a rozvojových organizací, které se společně snaží mimo jiné o osvětu, o klimatické změně a nějakou práci s veřejností. A moje prezentace nebude ani tak návod na to, jak aktivovat lidi, aby sami začali něco dělat, jako spíš nějaký přehled toho a zamýšlení se nad tím, co si lidé o klimatické změně myslí, co si myslí vědci a proč vlastně tady je nějaký rozdíl mezi tím, nakolik jsou vědci přesvědčení, že ke klimatické změně dochází a tím, co si myslí lidé, proč tomu tak je. A na konci se podíváme na nějaké naše zkušenosti, co my jsme dělali v posledních 2 letech v souvislosti s vydáním poslední zprávy mezivládního panelu pro změnu klimatu. Zde se dotknu i spolupráce s vědci, takže jsem ráda, že moje předřečnice tohleto téma otevřela a tím se dostaneme pomalu k závěru prezentace. Tak. Před několika měsíci byl udělaný vlastně speciální průzkum veřejného mínění, takzvaný Eurobarometr, který se věnoval konkrétně klimatické změně a zkoumal, co si občané Evropské unie myslí o klimatické změně. A jedna z těch otázek byla vlastně, nakolik vnímáte závažnost klimatické změny, jestli je to podle vás nezávažný problém, jeden ze nejzávažnějších nebo ten úplně nejzávažnější ze všech. A ty výsledky jsou velmi rozdílné. Tradičně Skandinávci, konkrétně tady uvádím Švédy, jsou vlastně 81% Švédů je přesvědčeno, že klimatická změna je jeden z nejzávažnějších problémů dneška. A potom teď ta čísla klesají, až se dostaneme pomalu v České republice, kdy o stejném je přesvědčeno pouze 38% Čechů. Oproti klimatické změně Češi dávají na ta první místa problémy, jako je chudoba nebo ekonomická situace. To stejné je ještě ukázáno tady na té mapičce. Vlastně ty státy, které jsou tmavě modrou barvou, tak tam je o tom, že klimatická změna je jedna z nejzávažnějších problémů přesvědčeno přes 55% obyvatel. U těch středně modrých je to tedy méně a u těch světle modrých je to méně než 44%. Zajímavý je potom podívat se na to, co si vlastně lidé, široká veřejnost, myslí o tom, že co si myslí vědci. Jo? A na dalším slajdu uvidíme, co si vlastně myslí vědci. Ale tohle je nějaký jakoby mezistupeň mezi tím, co si myslí lidé o klimatické změně a co si myslí vědci. A tady na vlastně máme tabulku, která říká, co si lidé myslí o tom, že si myslí vědci o klimatické změně. A omlouvám se, řada těch obrázků bude v angličtině. I některá ta data, jako třeba tenhle ten obrázek, tak byla sezbíraná v Americe, takže to berte prosím s jistou rezervou. Určitě tam jsou určité rozdíly mezi tím, jaká je situace v Evropě a jaká je v Americe, ale pro to, co se vlastně snažím ukázat, tak jsou ta data dostačující. A tady vlastně vidíte, že nejvíce lidí se shodlo na tom, že zhruba polovina vědců si myslí, že dochází ke globálnímu oteplování, což je v rozporu s tím, co si skutečně vědci myslí. A to uvidíme na tomto obrázku, který je teda poměrně složitý, ale já ho hnedka vysvětlím. Tady vlastně se ptáme, ta konkrétní otázka zněla, domníváte se, že lidská aktivita přispívá významným způsobem k proměně průměrné globální teploty? A vlastně tady máme odpovědi ano, ne, anebo nevím, nejsem si jistý. A ty jednotlivé sloupečky, které jdou vlastně od tmavě modré až po úplně světle modrou, tak reprezentují určité skupiny lidí. A ten nejtmavší sloupeček je široká veřejnost a potom se postupně dostáváme k vědcům, kteří ale nepublikují nebo nejsou nějak aktivní ve vědě, ke klimatologům, kteří také nepublikují, až postupně ten nejsvětlejší sloupeček jsou klimatologové, kteří skutečně v tom oboru klimatologové bádají a publikují v recenzovaných časopisech. A tady vlastně vidíte,
U té odpovědi ano, že čím vyšší a čím hlubší je znalost těch lidí, tím jsou vlastně přesvědčenější o tom, že k klimatické změně jednak dochází a jednak, že vlastně tou hlavní příčinou jsou lidé nebo lidská aktivita. A naopak u té odpovědi ne, v té prostřední části toho grafu vidíte, že ti lidé, kteří mají k dispozici nejmenší množství informací nebo kvalitních informací, tak vlastně mají ten názor opačný, neshodují se s tím, co si myslí vědci. No a teď vlastně tady vidíme tu diskrepanci a můžeme se ptát, proč tomu tak je, proč vlastně ten rozdíl je takhle propastný a proč se vlastně nedaří ty znalosti lépe předávat a komunikovat směrem k veřejnosti. A proč, nebo zda jsou tady ještě nějaké síly a zájmové skupiny, které aktivně dělají vše pro to, aby vlastně lidé byli nějakým způsobem, mysleli si to, co těm zájmovým skupinám vyhovuje. Opačně. Jsou tady jisté zájmové skupiny, budu říkat obecně, které mají zájem na tom, na tom, aby vlastně docházelo k popírání výsledků té klimatické vědy a aby vlastně manipulovali s tím veřejným míněním. Tady je vlastně, to bylo publikováno v jednom článku, 5 základních charakteristik, jakým způsobem k té manipulaci vlastně s těmi klimatickými poznatky dochází. Ten první bod je vytrhávání jednotlivostí z kontextu, když vlastně máte třeba graf, který ukazuje, jak po 200 let stoupá globální průměrná teplota a vy si z toho vyberete jedno určité desetiletí, tak na tom desetiletí můžete ukázat, že k žádnému nárůstu teploty nedochází. Ale pokud se podíváte na ten 200-letý trend, tak ten je jasný. A to je třeba jeden ze způsobů, jak oni se snaží ukázat, že globální oteplování se zastavilo, protože těch konkrétních 10 let tam ten trend není vlastně zjevný. Pak vlastně o klimatické změně mluví řada lidí, kteří nemají jaksi dostatečnou znalost, aby o ní mluvili a vydávají se za experty, aniž by jimi skutečně byli. Třetí způsob, jak vlastně nějakým způsobem popírat nebo manipulovat s těmi poznatky, jejich dezinterpretace pochopitelně a různá logická pochybení. Často to jsou velmi jemné niance, které běžný člověk není schopný rozeznat, že například na té jedné ose je posunutá škála a tím pádem vlastně ty data se tam promítnou do toho grafu trochu rozličným způsobem a ukazuje to jakoby jiný obrázek, ale je to skutečně jakoby manipulace s těmi daty. Čtvrtý bod, nereálná očekávání od vědy. Lidé často mají představu, že vědci řeknou, něco je na 100%, ale bohužel tak to není, nebo ani to tak nemůže být, a proto oni často říkají, že s velmi vysokou pravděpodobností, což je více než 90 nebo 95%, se něco děje a ta příčina je taková a taková, ale nemůžeme od nich očekávat, že to bude na 100% a čekat, že až na tu chvíli, kdy oni řeknou, že je to teď na 100%, tak v tuhle chvíli začneme něco dělat, tak to bohužel nefunguje. No a za páté jsou to různé konspirační teorie, kdy vlastně se ti popírači klimatické změny snaží ukazovat, že to ekologické hnutí, které teda bije na poplach a říká, že by se mělo něco dělat, tak má různé jako skryté zájmy, je placené z nějakých dalších zdrojů skrytých a vlastně dělá to proto, aby z toho mělo vlastní prospěch, nebo vědci to dělají proto, aby dostávali další granty a měli vlastně obživu. No a tady je vlastně taková jenom ilustrace toho, jak k tomu občas dochází, nebo jak vlastně média mají občas tendenci přistupovat k informování o klimatické změně, kdy oni vlastně nerespektují to, že ten vědecký konsenzus mezi klimatology, který teda říká, že ke klimatické změně dochází a že za ní mohou z velké části lidé, tak oni to vlastně nerespektují, že ten konsenzus je v současné době na úrovni 97%. A přesto mají často tendenci zvát vlastně jednoho, řekněme, klimatologa, vědce, který teda zastává tento názor, a potom někoho jiného, kdo třeba nemá ani adekvátní vzdělání, který tam prezentuje ten protinázor a dávají vlastně oběma těm zástupcům vlastně stejný prostor v těch médiích. No. A vlastně už jsem tady načela, že jaksi téma cíleného popírání klimatické změny,
Je zajímavé si uvědomit, že jenom ve Spojených státech tyto zájmové skupiny utratí ročně 1 miliardu dolarů ročně na podrývání těch poznatků klimatické vědy. Nejznámější jsou třeba think tanky, které tady uvádím, jako Heartland Institute a nebo Competitive Enterprise Institute, kdy například ten první se konkrétně zaměřuje na to, aby diskreditoval IPCC, Mezivládní panel pro změnu klimatu, a aby ty hodnotící zprávy, které IPCC vydává. Ten druhý například žaloval klimatologa Michaela Manna, což je americký vědec, jeden z nejznámějších klimatologů na světě, velmi právě aktivní při komunikaci těch poznatků, který je vlastně i autorem takzvaného hokejkového grafu, tak oni se snažili ho zdiskreditovat jako vědce, jako osobu. Další věc, kterou musím zmínit a které jste jistě slyšeli, je aféra ClimateGate, ke které došlo v roce 2009, vlastně v listopadu 2009, těsně před začátkem klimatické konference OSN v Kodani. Stala se taková věc, že někdo ukradl e-maily několika klimatologů a vytrhl z toho části nějakých věd, 2-3 slova, kterými se potom snažil dokázat, že vlastně ty vědci manipulují s daty, že nejsou čestní, že to, co publikují, vlastně není pravda, že si to upravují tak, aby jim osobně to sedělo, vycházelo to do nějaké teorie, kterou si vymysleli. A byla z toho opravdu celosvětová aféra, která i ovlivnila vlastně průběh potom té klimatické konference v Kodani, která, jak asi víte, nedopadla dobře. Ale nejenom neovlivnila jenom tu samotnou konferenci a její výstupy, ale i veřejné mínění po celém světě. V následujících letech potom došla k několika nezávislým vyšetřováním této aféry, která je všechny, jejich výsledek u všech byl, že vědci s těmi daty nemanipulovali, že skutečně to bylo vytržené z kontextu a k žádné vlastně dezinterpretaci cílené z jejich strany vlastně nedošlo. Pouze bylo doporučeno, aby vlastně komunikovali více otevřeně a více vlastně zveřejňovali ta data, na základě kterých dělají nějaké potom úsudky. Ale žádná manipulace nebyla dokázána. Bohužel to veřejné mínění bylo na několik let významně ovlivněno, a nejenom veřejné mínění, ale i právě ten způsob, jakým potom v následujících několika letech, a dalo by se říct, že i nyní do nějaké míry to téma pojímají média, protože právě to, o čem jsem mluvila před chvilkou, že se snaží dávat jaksi vyvážený prostor zastáncům oběma názoru, tak následovalo především po tom, co proběhla aféra ClimateGate. Doufám, že to můžete aspoň trošku vidět, ta čísla, která jsou vlastně u těch jednotlivých barevných sloupečků. Tady je právě ilustrovaný to, co jsem teď zmínila, jak se změnil názor veřejnosti po ClimateGate, jsou to teda opět americká data. Ale tady vlastně v tom horním grafu jsou srovnaná data z roku 2009 a z 2010. Tam tedy vidíte poměrně výrazný nárůst nějaké té nedůvěry veřejnosti vůči klimatologům, jako důsledek té aféry proběhlé. Ale potom ten spodní graf zase ukazuje, tam jsou porovnána data z roku 2009 a 2012, že za ty 3 roky se to zase do nějaké míry vyrovnalo, že ten efekt byl asi relativně podle těchto dat byl relativně krátkodobý a vlastně je velmi na ústupu. A omlouvám se, tady mi vyskočil stejný obrázek. Po ClimateGate začala média v mnohem větší míře uplatňovat tu vyváženou žurnalistiku, o které jsem už mluvila, a do nějaké míry vlastně uplatňují až dodnes. Ráda bych zmínila vlastně to, jakým způsobem my jsme se snažili do té veřejné diskuze zapojit a s kým jsme spolupracovali v uplynulých 2 letech. V průběhu roku 2013 a 2014 vycházela postupně po částech 5. hodnotící zpráva IPCC, tedy nejkomplexnější shrnutí klimatologických poznatků vůbec, na které po každé pracuje několik tisíc vědců z celého světa. A ta zpráva pokaždé vyvolá poměrně širokou veřejnou debatu a mediální ohlas. A my jsme vlastně se snažili nějakým způsobem
se zapříčinit o to, aby vlastně ten mediální ohlas v České republice byl co nejlepší, ve smyslu co nejobjektivnější, nejvěcnější a opravdu respektoval tu úroveň diskuze, která je v zahraničí a ten vědecký konsenzus. A nebylo vlastně to reportování o té zprávě zbytečně kontroverzní, nepřidávalo tam tu kontroverzi, která tam ve skutečnosti není. A proto jsme se vlastně na začátku roku 2013 spojili jako neziskové organizace s několika akademickými institucemi a také s informačním centrem OSN v Praze. A vlastně v takovémhle triu jsme se potom snažili nějakým způsobem aktivně spolupracovat na popularizaci těch poznatků, které zpráva IPCC postupně přinášela. Dělali jsme takové tiskové konference, kde jsme třeba i přenášeli živě tu tiskovou konferenci IPCC, ty se děly různě po světě. Měli jsme pak vždycky pozvaný panel 5-6 vědců, kteří ty poznatky doplnili, okomentovali, pozvali jsme novináře ze všech hlavních českých médií. A tyto naše aktivity, těch akcí bylo dohromady asi 6 v průběhu těch 2 let, měly poměrně dobrý pozitivní ohlas. A tady právě na tomhle slajdu jsem se snažila shrnout, co při té práci se nám osvědčilo, nebo co se nám dařilo, co bylo opakovaně problematické a co si myslíme, že by mohlo pomoct do budoucna. Určitě bylo přínosné to, že spolupracovali spolu 3 různé instituce, protože každá vlastně mohla nabídnout něco, co ta jiná strana neuměla nebo neměla nějakým způsobem k dispozici. Takže my jsme dali dohromady asi zhruba skupinu 20 vědců, nejenom klimatologů, ale i vědců z příbuzných oborů relevantních. A společně s nimi jsme tady byli po dobu těch 2 let v kontaktu a zvali jsme je na ty akce, i jsme shromáždili jejich kontakty, které jsme nabídli médiím, protože často se jedná o vědce, kteří nejsou pro média vůbec známí a proto oni ani nemůžou kontaktovat kvůli nějakému rozhovoru. Takže jsme se vlastně snažili takovým způsobem propojit ty novináře a ty vědce. A na ty tiskové konference jsme teda zvali ty vědce. Často docházelo k tomu, že potom bezprostředně po skončení té akce vlastně si vybraní novináři jednoho z vědců vlastně oslovili, natočili s ním rozhovor, nebo ho potom pozvali následující den třeba do televize. Taky jsme v průběhu 2 let sem přivezli 2 zahraniční vědce, pana profesora Ramsdorfa z Potsdam institutu z Německa a potom pana profesora Skiu z Velké Británie. A ty jsme vlastně taky nabízeli do českých médií, aby tady byl nějaký jiný hlas zajímavý zvenčí. Tak to mělo taky poměrně velký úspěch. Ať jsme byli spokojení s tím mediálním ohlasem, který teda na ty naše aktivity následoval, protože ty články a reportáže, které vycházely, tak byly poměrně kvalitní ve smyslu, že nedezinterpretovali ty poznatky IPCC, bylo jich poměrně hodně, řada těch českých vědců měla různé rozhovory v médiích, tak na druhou stranu musím říct, že často to informování ze strany médií bylo velmi povrchní. Například Česká tisková kancelář napíše zprávu na jednu stranu A4 a ostatní média ji přetisknou, ale už nemají vlastně snahu nebo často i kapacitu psát vlastní článek, který by šel trochu víc do hloubky a víc se snažil porozumět tomu problému a potom ho nějakým srozumitelným způsobem představit veřejnosti. Často to jsou opravdu takové povrchní, zkratkovité informace nebo nějaké zajímavosti vytržené z celé té komplexní zprávy. Další problematická věc, která se bohužel opakuje, tak je často problematické reportáže České televize, zatímco řada menších médií nějakým způsobem udělala krok vpřed a to jejich informování o problému se zlepšilo, tak v České televizi pravděpodobně funguje určitý setrvačník a ty věci se tam vlastně hýbou dopředu poměrně pomalu. Takže hlavně u České televize vnímáme zatím jistý deficit, řekněme. Co by určitě pomohlo do budoucna, kdyby vlastně vědci, kteří jsou ve společnosti respektovaným vlastně nositelem nějakých těch poznatků a informací a jsou i velmi vyhledávaní těmi novináři, tak kdyby
nečekali jenom na to, že jim někdo zavolá, natočí s nimi rozhovor, ale měli chuť a čas napsat vlastní článek ze své vlastní iniciativy do médií a nějaký ten problém vysvětlit nebo popsat. Samozřejmě chápeme, že to je časově náročné a jak už tady bylo řečeno, že za to jsou nějakým způsobem odměňování a to by samozřejmě bylo taky potřeba změnit. Právě jak jsme tady měli na návštěvě toho pana profesora Ramsdorfa z Německa, tak tam ten systém je úplně jiný. Oni jsou vlastně motivovaní tou institucí k tomu, aby komunikovali s veřejností. Pan profesor Ramsdorf napsal i několik vlastních knih, například napsal popularizační knížku o počasí a o klimatu pro děti. Má vlastní internetový blog, který vede jak v angličtině, tak v němčině a každou chvíli dává různé rozhovory pro média nebo píše nějaké krátké vysvětlující články, když se objeví někde nějaký mýtus, tak to vlastně uvádí na pravou míru. Ale jak říkám, tam ty podmínky vlastně jsou poměrně jiné a oni tam mají veliké mediální oddělení a dostávají i mediální školení, jakým způsobem v těch médiích vystupovat a jakým způsobem ty poznatky komunikovat tak, aby to bylo pro veřejnost přijatelné. Pak samozřejmě je určitý deficit na straně českých médií nebo novinářů, není to úplně jejich vina, ale je tady prostě ten mediální trh je poměrně malý a ta média často se potýkají s finančními problémy, proto je málo specializovaných novinářů, kteří by tomu tématu rozuměli a dokáželi o něm vlastně psát bez nějakých zbytečných chyb a nepřejímat jenom ty agenturní zprávy z jiných zdrojů. A poslední samozřejmě větší ověřování faktů a nějaké články jdoucí do hloubky, protože často se stane, že třeba ani ne s úmyslem, ale nějaké médium prezentuje článek, ve kterém je nějaká chyba a jiní novináři si to neověří a automaticky to přijmejí a takhle se vlastně ta chyba šíří a je hrozně těžký zastavit a vy, i když potom publikujete nějakou reakci, snažíte se to vysvětlit, že ve skutečnosti je to jinak, tak nikdy nedosáhnete takového vlastně dopadu jako ta primární chybná zpráva. A tady právě takový jenom příklad na závěr, to vlastně tu tvář, kterou tam vidíte nakreslenou, tak je pan profesor Ramsdorf z Německa a oni vydali takový celý komiks, kde vlastně jedna klimatologická zpráva, která byla publikovaná v Německu, tak je přeložena do poměrně tučného komiksu, je to ta radost velká kniha, a kde je vlastně srozumitelným a zábavným způsobem současně vysvětlena ta problematika a představeny ty vědecké poznatky. Tak to já osobně vnímám jako něco velmi hezkého nebo jako hezký způsob, jak jsou veřejností komunikovat, ale samozřejmě zrovna tohle je jako velmi nákladná záležitost. Takovýmhle způsobem to přeložit a vlastně překreslit, to vyžaduje dost velkou investici. Tak to je jenom tak do inspirace třeba do budoucna. A to je všecko. Děkuji za pozornost.